tenhle běh, druhý běh, uvidí se. Takže, až klepnu, můžete vyběhnout. Připravte se. Tak nebude rozkusávat. Ten ještě bojuje. Tady. 97, Kuchařová Zuzana. Tamhle je, možná poběží. Kdepak, to je ta brečící. Jenom ho tady přidržíš, aby neostartoval dřív, jasně. Prosím, nepřebíhat moc! Neprobíhat cíle, Mikale! Pojďte, finish ještě! Utíkej, Martine! Jedem ještě! Pojďte ještě dva, pojďte! Patám někdo nebo to nevíte? A bachará spal, jak se neporazíte, jo? Je to nikdo takový malý není na stavu. Dobře. Ale ještě se to trochu tajíčí. Mám velkou konkurenci, běžím ve čtyři. Za oba. 18 modrá Svoboda Matěj. 42 modrá Kučera Libor. 54 modrá Prokeš Matěj. Přijdej!
Vypadá to, že jedna nezabloudila. Máme na startu všechny. Takže úplně ty nejmladší účastníky a úplně nejmladším účastníkem byl Michal Šindelář z Mrače. Takže ať ho sem někdo doprovodí, když se bude bát. Další nejmladší je Ellen Křížová, Atletika Benešov. A třetí nejmladší je Lukáš Červený z Vlašimi. Vzpomínám ještě Červený. Ještě Lukáš Červený. Jindřiška Peroutková. Čas 25.52. Pro stříbrnou medaili si přijde Tomáš Hrubý, Jiskra Zroč, čas 25.36. A jestli už znáš čísla, tak vyskoč na správnej stupínek. A celkovým vítězem se stal Jiří Radochleb, Mošo Benešov, 25.25 jeho čas. Na druhém místě Julie Veselá, tak teď Sokol Senohrabi, čas 1.09. Vítězkou tohoto běhu se stala Šárka Atlová. Dneska zároveň obdrží dres nejrychlejší účastnice tohoto ročníku urbanického běžce. A čas 1.08.98. Pro stříbrnou medaili si přijde Lukáš Vobecký, také Atletika Benešov, a čas 1.08.72. Tohoto běhu se stal Matyáš Jelen, EŠSK, Újezd nad Lesy, a čas 1.07.23. Matěj, tu medaili.
vítěz rovněž obdrží dres a nejrychlejší je běžce. Medaily k nám radši nenos. Maty. Lucie Pelikánová, Atletika Benešov. Vítězkou tohoto této kategorie se stala Tereza Lapáčková. A pro bronzovou medaili přijde Karim Dajf, Ujes nad Lesy a jeho čas 57:41. Pro Stříbrnou si doběhl Matěj Prokeš, Atletika Benešov a čas 57:28. Pro bronzovou medaili si doběhla Petra, teďka asi Bozonová, Atletika Benešov a její čas 2:36:51. Pro stříbrnou medaili. Tak, tam byla přesvička, že jsem na začátku hlásil v obě. Takže na prostříbrnou medaili Táňa Otlová, Atletika Benešov a její čas 2:57:10. Gratuluji. A vítězkou této kategorie se stala Karolína Kučerová, Atletika Benešov a její čas 2:09:93. To se musí zeptat něho. Nemůžeš vůbec. Za 5 minut. Medaily si doběhl Jan Vačka z Děchovice a jeho čas 2:20:15. Pro stříbrnou medaili si doběhl Tomáš Jelen, Ešovská Ujes nad Lesy a jeho čas 2:19:36. A vítězem této kategorie se stal Štěpán Kárník, to je Sparta Prešov, časem 2:13:63. Thank you.
točíte doprava, vidíte cestou podél řeky, vyběhnete tady na asfaltu a se domů. Vypravte se. Pojďte sedem. Píšo, pojď, pojď, Dáško, Dáško, dělej, pak ti, dej tam všechno, pojď, pojď, Píšo, pojď ještě, dej jí, pojď. Hej, jdeme, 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 hop, hop, hop. Já jsem tam blesil. Jo. Pár dne. Tady to není potřeba, jo, běží 7 kuků, ale tam jak běželi ty malinčí, tak jsme snímali částku z době, takže tak si to na počítači pustím zpátky a vidím době v tenhle, tomhle čase, tenhle, tomhle čase. Jo, tak je takové něco mezi čepama a ani stopkama, jo, je to takové už lepší. Taková levná varianta. Takže vítěze máme. V každém případě běžíte poprvé velký okruh, takže po této cestě za Železnej most, za mostem doleva. Ne, ona to trať je fakt krásný. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, dávej, dávej. Hop, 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 hop. Pojď, pojď, pojď. AC Čáslav a jeho část 3. No. Gratuluji. Gratuluji. Patrová Vlašim a její část 3, 58-46. Pro stříbrnou medaili si přijde Darina Schneiderová Neveklo a její čas 3:53.72. Běhu se stala Aneta Kučerová, taktéž Benešov 3:43.56. Na druhém místě doběhl Ondřej Dubiák, Jiskra z Roč a jeho čas 7:47.93. A vítězem se stal Vojtěch Kost, Sokol Senohrabi a jeho vítězný čas 7:24.22. A ta byla chybená? Jo. Výkon 3:38.68. Thank you.
kolega Josef Adamec výkonem 7:31.04. A vítězem se stal Matěj Plašil, Sokol Senohrabi, a jeho čas 7:09.27. A vítězkou v těsném doběhu se stala Daniela Radová, taktéž atletika Benešov, a její čas 8:42.40. Máme ukončeno vyhlašování všech mládežnických kategorií a vrátíme se zase na most. A je to věc, který se běží jako vzpomínka našeho kamaráda Pavla Sátru. Zase bych chtěl připomenout, jako bezvadný kamarád, táta, kamarád, přítel, a minutu těká, jestli vlastně si běží. Tak, děkuji. Můžeme startovat. Takže teda o nesoutěžní věk, ale přesto připravte se. A přijde, řekni, nebo na to přijdu až doma. Říha Karel, 13. Lebeda Petr, podél Kamenného mostu 2. se běhnou dolů na louku až na konec kezu, pak vystoupá do kopce, se běhnou zpátky k železnému mostu. Připravte se! Co jsme? No!